Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to bude rozbalování balíčku se Schleich-Tereskou. Moc jí děkuji za balíček a teda dneska mi domů přišel takový krásný balíček. Nevím, co tam bude, má to být prostě výměnný balíček, určitě ji sledujte. A takhle to vypadá, je tady takový krásný fialový koník, už se na to moc těším. Takhle vodovkama. No a jdeme na to. Jak takhle, když to budu rozbalovat, tak jsem vám chtěla říct, že to není možné, že mám prostě 793 odběratelů. Já nemůžu tomu uvěřit, nebojte, speciál už se chystá. Já tomu furt nemůžu uvěřit, že to vlastně tak jakože je opravdu. A hrozně moc vám děkuji. A my už se jdeme podívat do balíčku. Takže tady první, co na mě vyskočilo, je toaletní papír, to nevadí. To je jako samozřejmě, aby to jakože ne to. Aby se to neponičilo. Tak. Máme tu jako první. Ahoj, dopis. Já jsem šlechterka. Nevím, co mám psát, nechci tě zdržovat a užij si opening. Dobře. Je tady takový krásný koníček Schleich Ady. Moc krásně, co se ti moc povedlo. No tak, obsah si ještě nebudu číst. A jdeme se podívat, co tu máme. Takže asi opět to, jak chápu, bude podle čísel. To je asi jednička. Já si to tady vyskládám a dám vám vědět. Jednička, 1, 3. Takže už jsem se tady takhle hezky vyskládala a mám tady teda od 1 do 5 a bonus, takže my jdeme začít a jsem moc vědavá. Takže jdeme na 1. Tam to tady otevřeme. A co tam je? A jsou tady takovéhle krásné kavaletky z brček. Se mi moc líbí, takže moc děkuji. Takové krásné barvičky. Tak, a jdeme na další. Jdeme na 2. Takže to tady budeme mít nejspíš jakože čištění. Tady je taková houbička na mytí, to je super. A tady to bude asi hadra. Takže super, moc děkuji. Tak já se ještě tak podívám do obsahu, kdybych to měla špatně, ale moc hezké. Tak, jdeme na 3. Já to radši nebudu dělat nůžkama, protože se bojím, abych to nerozbila. Co tam je vevnitř? Co to je? Jako další tu máme... ani nevím, co to je. Ale je to mega hezké. A jde vidět, jako, že si s tím musel dát práci, protože... Jako tak. No, tak asi se potom budu muset podívat, ale... Já nevím asi, co to bude. Možná... Já nevím. To nevadí. Počkej, to bude ohlávka nějaká takhle, ne? Jakože se síťkou. Ne? Nebo já nevím. Možná jo. No, potom se podíváme do obsahu. Ale děkuji moc. Jdeme na 4. Zatím se mi teda balíček moc líbí. Tak. Co tu máme? Jako další tu máme asi nákrčák. Jo, to bude nákrčák. Asi snad, jo, ale je mega hezký. Takže moc děkuji, ten je mega hezký. Fakt, ten bude mega slyšet. Ten je fakt boží. Děkuji. Tak, jdeme na 5.
Děkuji moc zatím. Tak. Určitě teda sledujte šlechterku. Tak, co tu máme? A máme tady tuto krásnou podsedlovku. To je moc hezká, tyjo. To je fakt superová. Takže takovouhle podsedlovku krásnou, ta se mi moc líbí. A moc děkuji šlechterce. Krásná podsedlovka. Tak a my půjdeme na bonus. Tak, poslední bonus. No, tak. Tak. Díváme se dovnitř. A máme tam takovouhle krásnou dečku. Tak to je moc hezká. Ta Ayla dík té podsedlovce, to je moc hezké. Tyjo, tak ta se ti fakt povedla. Děkuji moc. Tak, jdeme se teda podívat na ten obsah. Takže první kavaletky. Ano, ty jsou superové. Druhé houba a ručník, ano. To jsem říkala, že to bude to. Super, děkuji moc. Potom maska, ano, já jsem věděla, že to je maska. To je mega dobré, jako taková ta prostě maska proti mouchám. Se moc povedla. Potom čtvrté náprčák, ano. To je mega hezké, ten se mi mega líbí, úplně třeba jako. A potom tu máme podsedlou vodečku. Ano, to jsme viděli. To je moc hezká, tak krásně ladí k té dece, která je v bonusu. Takže tak. Takže já doufám, že se vám tohle videjko líbilo. Určitě sledujte šlechterku. Já jí ještě jednou moc děkuji. A určitě se k ní i podívejte, jestli to teda bude dávat na kanál, nevím. Video, jak rozbaluje můj balíček. A uvidíme se zase u dalšího videjka. Pa, pa!